Ahoj děti, jsme na straně 27, nadepsané B11 a pokračujeme druhým cvičením. Tak, a kdo dokáže přečíst zadání? Aha, dobře, čti sloupce a počítej. Takže budeme počítat příklady ve sloupečcích. A jak to budeme spolu dělat? Já vždycky. Udělám takhle oblouček pod příkladem, ten přečtu, chvíli počkám a vy se budete snažit ten příklad vypočítat dřív, než já řeknu výsledek. Ano, tak jdeme na to. 11 plus 2, 13, 13 plus 2, 15, 10 plus 4,

13 minus 0, 13. A teď už budu dělat jenom obloučky a počkám chvíli na výsledek. 13, 15, 12, 15, 12 11 12 11. Tak kdo to stíhal? Byli jste, já si myslím, že mnoho dětí bylo rychlejší než já. No a když byl někdo pomalejší nebo dělal chyby. No tak co tak spočítáte ještě pár dalších příkladů a zdokonalíte se.